Yeah, I want a drug culture machine. It's not available if you try it once you will die. Takže máme Xfire jak stáhnutý, tak nainstalovaný a tak registrovaný. To znamená, že když jsme vyplňovali kolonku username neboli přihlašovací jméno, tak to zadáme teďka do toho programu Xfire, který jsme si spustili z plochy ikonkou Xfire. Klasika něco, takže napíšeme username. Tak. Teďka vyplníme heslo. Tak. A teďka můžeme dát save password, to znamená, že pokud budeme někdy pouštět program, tak se nám uloží jak přihlašovací jméno, tak heslo dáme jenom login. A potom můžeme zaškrtnout autologin, což znamená, že pokud zapneme kdykoliv Windows, tak se ten program automaticky přihlásí. Takže já si to zaškrtnu oboje a dám login, tím se přihlásím na celkovou tu síť. Tak, jako první potom se přihlásíme, by asi byl nejlepší ten Xfire rovnou nastavit, aby se s tím potom nemuseli se obtěžovat a to můžeme udělat tak, že tady klikneme na tomhletom horním panelu, kde máme na výběr Xfire, Tools nebo Help, vybereme Tools a dáme Options. V záložce Options máme 9 záložek, když jsou pojmenované General, Privacy, Chat, Sounds, Files, Voice, Video, Broadcast, Games. Takže nejdůležitější je General. Takže tady si zvolíme náš vlastní nick, aby jsme tam neměli to obyčejný přihlašovací jméno, což moje bylo myslím Zoltančivé 1, 2, 3, tak tam dáme třeba Royal, takhle, třeba Royal prostě. A zvolíme si jazyk, který preferujeme, jakože tady čeština ani slovenština myslím není, takže zvolíme angličtinu. Tady je taková bezpředmětná věc, jakože se ti budou zobrazovat i přátelé, kteří jsou offline, což je vidět tady. Takže to zaškrtli jakože ano, to už je na vás. Tady je možnost právě toho zapínání Xfireu rovnou, když se vám zapne počítač. Tohle je jako, že se startuje minimalizovaný, že se vám to neukáže na ploše, ale jenom dole se to přihlásí tady na tomhletom na té liště. Tady to jsou jakoby takový oznámení, když jde kámoš off nebo on, když začíná download, anebo když končí. Tím jsme si nastavili záložku General, tady jdeme do Privacy. Tak, tady to taky není nic extra důležitýho, tady bych to všechno nechal tak, jak to je nastavený, nebo tak, jak to mám já, si to nastavte. Tak věřím, že to je nejlepší samozřejmě, ne, si nastavte jak chcete. Tak, chat. Tady je ten důvod, proč bych chtěl Xfire prostě prosadit tady na té lize, protože je tady problém s domluvou. Už mě začali srát některý lidi s tím, jak buď ne, jako neříkám nechtěli odehrávat, nebo se báli, to mi je jedno, ale třeba nebyla ani ta možnost jim napsat. A díky tomu ten program bych jako zvolil tak jakože šťastný řešení, ještě plus tím, že na Mikito měl jeden nápad, který by šel díky tomuhle tomu s nás realizovat. Takže v message tady to je, ta první odrážka je show timestamp in the chat window, to znamená, že se vám bude ukazovat časový kód, kdy vám kdo kdy napsal, to třeba teď nemám naškrtlý a naškrtnu si to. Tohle je, že příchozí chat bude minimalizovaný a povolit chat login, to nevím co je, ale tady font size, to si zvolíte velikost písma v tom chatu. Small je nejmenší, large je největší, no tak pro informaci, kdyby někdo neměl dobře anglicky. Play song, tady bych to všechno nechal. Files, tady si nastavte asi všude maximum, aby to využíval co nejrychlejš, jako váš internet, když to bude stahovat. Tady všude maximum bych to setnul a tohle je složka, kam se budou stahovat aktualizace a z který se budou automaticky aktualizovat a instalovat. Takže tím bychom ještě splnili tady Voice. Voice to by nemuselo být špatný, pokud budete používat Xfire jako třeba komunikační program jako TeamSpeak, Mumble anebo Skype. Nedoporučuju to, nemám Xfire na tohleto rád, upřednostňuju Skype nebo TeamSpeak.
tak tady si nastavíte input, což je vlastně to nahrávací zařízení, output to je odkud to půjde, to znamená reproduktory. Tady si můžete nastavit, že buď to bude snímat hladinu hlasu, což je to voice activation less, a nebo push talk, že budete držet, já nevím, a v tu chvíli bude mikrofon snímat váš hlas a bude slyšet, co říkáte. To si myslím, že je asi nejdůležitý, tohle souvisí s tím, tak to bych nechal bejt. A tím jsme splnili tu dolní část toho baru General Privacy Chat Sound File Voice.